Čabáš, nazdar kamarádi, nacházíme se pod vrchem pod Tatrovickou přehradou. Já jsem se vydal takovou procházku. Chtěl jsem vám to tady ukázat ze začátku, jak se chodí tady nahoru na kopce. Tady to takhle vypadá v tom parkovišti. Jako. Přijíždí se, jsem si dal odchodová Karlových Varů. No a tady to ještě také vypadá. No. Tak jsem vám to chtěl ukázat. No, další video. Pardon, s tím hejbáním. Další video bude až nahoře. Čau vás, nazdar, přátelé.